Nazdar bazar, já jsem Craftman a vítám vás u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu. A dneska mám na plánu hodně, ale hodně věcí, no vlastně u nich až tolik není, ale myslím, že tenhle ten díl bude celkem nabitej. V první řadě bych vám chtěl opět poděkovat za všechny lajky a komentáře u minulého videa. Fakt strašně mě to těší, jsem rád, že se vám to líbí a dává mi to fakt hrozně moc energie do Natáčení, samozřejmě, zlepšování dalších videí. Vím, že tohle říkám furt dokola, ale je to tak. Um, takže, co já vlastně tady musím dělat? V minulém díle jsem udělal automatickou výpalovnu tady. Pokud jste to neviděli, tak se určitě podívejte, protože si myslím, že takových failů, co nevyšlo, a, nebo prostě věcí, co nevyšlo, a kolik jsem musel udělat kompromisů, to jsem snad ještě v životě dělat nemusel. Takže, takže tak. Uh, jinak, uh, musím samozřejmě, jsem zapomněl ještě na jednu věc kterou tady k té palovně potřebuju. Doufám, že mám glowstone. Mám glowstone, díky bohu. To bych se asi svoknul, kdybych neměl glowstone. Já si totiž potřebuju udělat redstone lamp a, vzít si ještě nějaký redstone. V inventáři mám připravený nějaký, doufám, že se dělá takhle, teda v inventáři mám připravený, jo super, <laughs> já se k tomu slovu nedostanu. V inventáři mám připravený nějaký věci, které k tomu budu potřebovat a já už jsem to říkal v minulém díle, ale už jsem to nechtěl tak moc prodlužovat, ono to stejně mělo půl hodiny, fakt se mi to nepovedlo se stříhat nějak, aby tam bylo všechno, co potřebuju a mělo to nějakých 20 minut, což se omlouvám, ale bohužel nedá se nic dělat. Tady já teď potřebuju udělat ještě takovou věc, že já tam vlastně teď jenom přemýšlím, si sem nahoru nebo tady. Hm, teď je otázka, jdem sem. Vlastně já tu udělám takovou věc, že když mi tady dojde v, v těch pecích uhlí, nebo dojde, když tam bude určitý počet uhlí, nějaká polovina, tak se mi tedy rozsvítí lampa, abych já věděl, že jo, protože uh, ideální by to bylo tak, že bych viděl přesně v té bedně, kolik mám uhlí jenom. Slyším nějaký zvuky. A to je portál. Aha, tak to. Jo. E, abych viděl v té bedně, kolikom uhlí, jenomže problém je v tom, že. E, problém je v tom, že tady jsou dvě řady hoprů a ty, než se naplní pece, že jo, tam je stek, tady v těch hoprech dohromady je 10 steků v každém a pak ještě tady ta bedna se musí naplnit a ten hopr se, je to, Maria, ten hopr se musí naplnit a až pak teprve bych to měl v té bedně a tolik uhlí já opravdu nemám. Takže jsem se rozhodl, že to udělám takhle. A teď jenom nevím, do který pece to dám. Já jsem původně myslel, že to je poslední, jako kvůli tomu, že je na konci, ale pak mi došlo, že vlastně poslední v cyklu rozdávání uhlí, řekněme, je tahle pec. Jenomže když mi dojde uhlí třeba tady někde, tak. Tam, tak takže, takže prostě nevím, kam to dám. Jo. Tak já to hodím někam, kam by to mohlo vít. Třeba. Um, já ještě musím samozřejmě napojit tu lampu, že jo? tak to udělám tady. Takhle, tady si to odkopnu. Sem hodím. Tohle to bude jenom taková rychlovka. Jinak, co bych dneska chtěl dělat, je to, že, jak už jsem říkal, taky v minulém díle, tuším, tak já bych potřeboval Fortune trojku, protože dvojka je fakt na diamanty na prd a prostě potřebuju trojku. Takže dneska se vydám na nějaký na fajtík nebo tak, abych, já už jsem tam dělal redstone, OK, abych získal dalších těch zbylých pět levelů, No a pak se pokusím enchantnout Fortune 3 a vykopat konečně ty diamanty, co tam mám. Což myslím, že by mělo být úplně dostatečný. Tak, teď jenom teda... Já to dám třeba k téhle týpeci, kašlu na to, dám to sem. Vůbec ničemu to vadit nebude. Tak, tady mám komparátor, který samozřejmě zjistí, si v tom je uhlí. A teď to tady bude nastavený do třech redstoneů, což znamená, že jakmile v tom bude... 18, no prostě, nevím kolik, 28, ne, tak mín e, 21. No prostě nějak takhle uhlí, přibližně takovýhle počet, tak se mi, já tam tam ten, ten zbytek, tak se mi rozsvítí vlastně tamhle ta lampa. A tady bude torčka, což znamená, že když tam ten počet nebude, když to bude v pohodě a uhlí tam bude, tak to svítit nebude. Což je úplně primitivní, jednoduchý obůdek. Myslím, že na tom není potřeba co vysvětlovat a a je to hotový skoro. Tak, teď tady jenom takhle šoupnu kobl. Hop, tady to, jo, tady ještě. Doufám, že to vystačí, ale mě by, Tak, tady se to napojí, no a je to hotový. Já to dorovnou rovnou oskoušet, takže když já tady bude málo uhlí, tak tamhle svítí lampa, paráda. Oh, rozbíjí jsem to nechtěl teda úplně. Tak, pojď sem. Tebe chci, ale jo, sebral jsem tě, super. Tak, teď jsem to tady malinko. Hm, mm, dobrý. Dobrý, takže tohle funguje. To by bylo. E, jinak tady, proč je tady to sklo, to, to je z toho důvodu, že se mi to prostě líbilo a líbilo se mi vidět, e, já se odsaď nedostanu, že jo. Líbilo se mi vidět e, prostě, jak ty mankáty tady jezdí. tak kdyby se náhodou, jakože sice neporouchá, ale kdyby náhodou se něco porouchalo. Jenomže já teď koukám, že já se odsaď nedostanu, no tak já musím rozbít to sklo. No to se holt nená nic dělat. To se jakože, bohužel, nedá nic dělat, tak tady to zadělám, sem dám tohle, no a je to, o, ta lampa tam je docela hnusná, takhle, no nevím, uh, nevím ještě jak to, no bych ji dal sem, ale ne, vlastně tam bude item frame, to udělám rovnou, tam bude vlastně item frame, uh, Bych věděl, nebo takhle respektive, já to vím, ale aby to vypadalo nějak normálně, aby tam nebyla jenom holá dřevěná stěna, to je samo jedno sklíčko, tak, tak já tam dám vlastně, no tak repeater jsem nepotřeboval tak já tam dám uh, item framey, doufám, že nějaký mám, nemám jo, ok, tak si nějaký udělám, to není problém. Uh, tak já tam dám vlastně ty item framey s těma surovinama, že jo. Jo, moment, ale z osmi tyček jakože tři item framey fakt neudělám. Tak, tohle to už by mělo být naprosto přesně. Tři, paráda. Ještě umím počítat, to je good. Tak, teď tady jsem mu jedno uhlíčko, a já se toho vemu víc a hodím to tam, ty jo, dochází mi, hm? Vadím to tam rovnou, ať se to naplní, ať mi to uhlí hned tak nedojde. E, tady šoupnu sklo, ještě ten design zatím, já ten nějak udělám nějaký dřevo nebo něco, prostě to tam celý udělám nějak, aby když už tam koukám, aby to vypadalo nějak normálně. A možná zruším to sklo, když to asi ne. No prostě nějak to ještě předělám, ale to udělám v screenu, to už teď dělat nebudu. Tak tady naštěstí ten framey nejsou považovaný za celý blok, takže mi to v pohodě potřebuji ještě jednou uhlí, pojď sem. Tak, paráda takže se mi to v pohodě tam takhle vejde k tomu tlačítku, což je super. Tak, teď jenom nevím, jaký jsem měl item u toho. tam zkusím dát asi stone bricky, by vůbec nemuselo vadit. A do toho bych dal asi orečko, že jo, jestli nějaký mám teda, jakože nemám, dobře. Později tam bude iron ore, myslím teda aspoň. Mělo by to mít iron ore, jo. Tak tam bude buď stone brick, anebo že, hm. Tak ta nepůjde iron ore, ale cobble ore. Já vím. Vím, že to není kobl or, ale prostě kobl stone. Tak, tam půjde kobl. Pojď sem, šup. No dobrý. A teď definitivně prohlašuju výpalovnu za hotovou. Já, jo, ještě tady jsem vlastně nechal 400 stonu. To fakt připoluje za strašnou chvilku, to je úplně super, já jsem strašně rád, že to mám. Je to naprosto super věc. Akorát je teda poměrně škoda, že nemám moc toho uhlí, ale to jdu právě napravit tím, že není noc. Hele, creepřík, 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 tak pojď, pojď, hlavně mi nebouchni. Ne, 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 ne. Uh, čemu si nerozuměl na větě hlavně mi nebouchni? Čemu? Prosím tě, čemu? Můžeš mi to vysvětlit? Nemůžeš, protože se mi právě bouchnu před ksichtem. Ach, bože, já ty creepery nenávidím. Nenávidím tuhle tu havěť zelenou. Fuj! Nesnaším to, jsem tam torčku, protože to nechci zadělávat. To, takhle nechci Zadělává to úplně celý a stejně tam nic dělat nebudu, takže tam může být točka. Tak, dobrý. Na to díru teď kašlu, já na tohle to všechno prdím. Tak, ty pojď sem, tebe udělám jako, že si vyrostla, dejme tomu. E, tady můžu zasadit ty zbylý semínka a tady ty někam vyházím, protože absolutně nepotřebuju. Tak, tohle to mi úplně bohatě stačí. Stejně to budu přesouvat, takže je to vlastně v celku, No jo, jenomže problém je teď ten, že není noc, že jo. Tak to musíme napravit, no. Tak, to by jsme měli. Já se jdu podívat, tamhle tuším, že je nějaká planina, takže by tam, ou, oh, nesekej se, takže by tam měly být nějaký, e, nějaký zombíci a tak dál, že jo, to je samozřejmě jasný. E, já jsem tady trošku ztratil úplně nic tím, jak jsem tady čekal na to, že se stmívá, nebo na to, že se setmí, abych vám mohl poskytnout takovýhle krásný záběr. Tak pojď pavočku, potřebuji levlíky, víš, a ty mi, ty mi levlíky dáš, takže tak. E, ovečka, tak tebe nechám. Slyšel jsem Endermana, nebo... Že by... Ne, tak to možná byl jenom pavuk nebo tak něco. Ale tady, hele, tam jsou dva, oh, takový úlovek, super, tak já jsem looting. I když Enderpearl už mám sice dost a vzhledem k tomu, že se plánu v hodně, hodně, hodně nejbližší době, říkám tak jeden, dva díly. Pojď sem, ty jsi nějaký naštvaný kamaráde, jak už tady zdrháš, ty asi trénuješ na olympiádu, viď? Takže ti to takhle překazím dík za 4 endermeny, nemi mohl... Tak to jsme se nedomluvili Ale ty endermeni jsou nějaký rychlí, ne ty jo. Tady vlez do vody, super mm. Mluvil jsem o Strongholdu, že jo? No to je jedno, že se tam v nejbližší době vydám a tam budu mít endermenů habaděj Takže to mi úplně sice jedno, ale tak jistota, jistota, že jo, pojď sem Pojď umři to nebude tak těžký, ne. Ty kráso, tři endrpily, hele, tak jich mám hned zase sedm. O, oh, pavoučku, pavoučku, počkej, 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 počkej. Takhle ze zadu by to nešlo, hele, a ty taky, jo, ty taky umřeš. Eh, jednak potřebu kosti a šípy, samozřejmě. A jinak, oh, já mám luk, tak to bych si mu zase nejprovat, že jo. Kde jste? Je to nějaký creeper, hele, tamhle se pase ovce, tak to mě nezajímá. Tamhle skeleton, tak pojď. Hop, a hop, umřete v oba, hele. Jo, tak, paráda. A o, já jsem tě. Jsem tě trefil do hlavy, ne? Jak ty to prolítlo, nebo nějaký duch, tyho, přízrak, zombičí přízrak normálně tohle tohle, tak ty umřeš, ale to jako s tím už ti nikdo nepomůže, ty seš prostě mrtvý. Pojď to ne, pojď na duel, ne, pojď ty sniperé, bojíš se, viď, ani jak zdrhal, tyho, parchant, a luk mi dropnul, ráda, jak si aspoň můžu opravit tenhle, tenhle, počkej, tak s tebou jdu na, pěť, na pěstěvku, hele. Já vím, že je to trošku neferý proti skeletonovi s mečem, když on má jenom úbohý luk a navíc je to vlastně mrtvola. No, to je jedno nebudu přemýšlet takhle nad takovými kravinama, které jsou naprosto zbytečný. Potřebuješ ještě čtyři levely, ano, tak já jsem čekal, že, to, že tady dám jeden, jeden dva kily a, a, je to v pohodě, ale ono očividně ne. Pojď, hele, že jsi mě zapálil, jo? No, hele, a víš, co já ti na to? <laughs> Dobře, ďábelský smích mi nejde, tamhle Enderman. Hmm, co když ho zapálím? Kam zmizel, ty jo? <laughs> Jak tam zaletěl, ne? Pojď, umři. What the <kly> ty, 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 zmizel přede mnou, ne? Ale chcípni. Kámo, ty mě zabiješ za chvíli. Počkej. Ne, co to? Jo, já jsem měl nějaký ten efekt, že mě super. Úplně... O, oh, moment, zombie villager. Počkej, tebe chci, kámo. Tebe chci, malo jsem tě zabil, to bych nerad. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď Vůbec nepíš žádný hily, jsi mi úplně ukradená z čarodějnice. Pojď sem, umři, šup, paráda. Tak, ty pojď, villagere. Tebe chci. Oh, ježíš, Maria, tady nějak moc creeperů. U, uh, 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 rychle maso. Uh, co to všechno po Ježíš, Maria, pomoc. Ne, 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 já se stahuju. Oh, oh, oh. Tak počkej, ty umřeš, ty umřeš a ty taky umřeš. A schořte, schořte všichni. Schořili jste, už tamhle je další. Ježíš, Maria, jsou úplně všude. Pojď sem, kde seš? Pojď, kde seš? Creeper. Ježíš, Maria, nezdrhej, víš, jak, Kámo, víš, jak se blbě hledáš u té trávy, trefil jsem ho. Jo, dobrý. Tam schovává parchanty u té trávy, pojď sem. Ty taky umře, doufám, že tebe už jsem jednou proštil, super. Ne, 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 ne. ty jo, teď jsem tě mal... počkej, po kom ty jsi šel? Ty našval ten strom. Pojď sem stromé, to se nedělá, hle. Naštval od zombíky, to se nesmí. Za to ti pokácem, stejně potřebuju dřevo. Tak pojď, tak a ty pojď tudy. Tebe já potřebuju odvíz domů. Šup, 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 šup. šup. Možná malinká změna plánu, já plánuju, že ho asi, ne, já ho zase šopnu do nedru. A už si po minulé zkušenosti nebudu dávat peaceful teda, protože to byla fakt strašná kravina. My co hoří, ne, to jsou šípy, OK, proč ne? Pojď zombíku, teda zombie villagere, promiň. Nebo já tě uzdravím, z toho se dostaneš. Zase budeš krásný, zase budeš krásná princezna vesničanská, no. Hele, tady máš krávu, tak s tou můžeš dělat, co chceš, já tě jako já s ní nic v plánu nemám, takže ty si s ní klidně. víš co, to je jedno. E, zase milu nesmysly. Pojď sem, pojď. Už budeš doma skoro, nebo doma teda respektive. Jako jo, je fakt, že ti asi tak na, nevím, hodinu nebo tak nějak šoupnu do nedru, ale počkej, ty nejsi zombie villager, tak tebe nechci v tom případě. Ty mě vůbec nezajímáš, protože nejsi zombie villager. Tak pojď, šup. Už to je kousek, už jsi skoro doma. Ona On mě kašle, ty na mě kašleš. No tak já kaš... ne, nekašlaš, dobře. Hodnej, no tak je hodnej, no, už mě zase má rád, už se se mnou zase povídá, no, tak pojď. Pojď honem. Nebudu tady na tebe čekat dva dny. Jseš slepej, kámo, nebo co? Pojď! Co je takový problém na tom, Ježíš Maria? Máte být chytrý a máte za mnou jít třeba z tamhle, z tamhle z té hory, kdybys byl, tak za mnou máš jít. A to jít z toho bloku, ne přece, nebo tak, nebo si už to se změnil, já nevím, já ty moby absolutně nesleduju, tak po, já jsem nechal otevřeno, tak to je teda špatná věc, no. Mohl bych si tady udělat pressure plate, teda. No, ale ta výpalovna nevypadá zrovna nějak zvlášť extra. Takhle, líbí se mi to, jo, ale e, pojď. Pojď, hele, skoro se neznáme, už tě zvu domů, tě, jo. No tak pojď, no dobře. Hele, dáme rychlovku a pojď. Pojď, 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 jenom rychlovku, hele, a hned tě šoupnu do nedru. To víš, no, musím ti uklidit do skříně, že jo, pojď, tak, dobrý, no, to bychom měli a jdeme do nedru. Šup, přijde manžel za chvíli, teda manželka, ježišmarja, to jsem se zase blbost. Přijde manželka za chvíli, tak pojď, šup, jo, moment, ty se tam nedostaneš, no, tak to já ti tam musím nějak pomoct. E, e, e hold bloky by měly být, a tady, tak, šup, já se tam možná i rovnou nechám, tak. Na, no, uklízete, nebudu, kašlu na to, pojď honem, už mě štveš docela, šup, Ples tam, Lez do toho nedru, hele, já ho zase zkusím o to, jako tam toho. Pojď! No, šup, ať tam! No tak, makej! Jo, je tam, paráda, Fú. Tohle to jsme zvládli, OK. Takže teď hlavně si tam musím dát v obří cedulku. Nikdy si nedávej peaceful. Nedávej si peaceful. Doufám, že si to píše takhle, jestli ne, tak jsem za byla. Eee... <těk> Dobrý, teď doufám, že se to nezměnilo teda, protože jestli jo, tak budu hodně naštvaný. Nedávej si Peaceful. Tak, ráda. Nevím, jak mi cedulka u portalu pomůže, abych se nedal Peaceful někde úplně jinde, ale na tom tak nesejde. Tak, a já jdu zase fajtit, protože potřebuju samozřejmě ještě 4 levely, což je strašně moc. Teď mi vlastně tak došlo, že tím, že já jsem si udělal tady tu výpalovnu, tak já vlastně nebudu získávat levely za přepalování těch, uh, věcí, že jo? což je sice škoda, ale aspoň nad tím nemusím strávit tři dny, abych to tam skládal. Že jo? Ty jsi umřel, ty taky, tak vidíte, jenom jednou do vás člověk praští a už jsem, Ne, ono se rozednívá, to nechci. Ne, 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 já potřebuji levlíky, šup. Tak já možná zalezu do té XP farmy, nebo bylo, dejme tomu XP farmy, co tam mám, protože to je vlastně jenom, um, to jsou vlastně jenom spawnery, že jo. Jo, hle, tak pojď, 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 pojď. No, počkej, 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 no dobře, no, tak, tak, už jsem tě nedorazil, to vůbec nevadí. Já nevím, jestli mi vpadne Fortune Trojka za 26. level, ale řekl bych, že pravděpodobně asi 100% ne. Eee, což dávalo smysl, že pravděpodobně 100%. Tak počkej, Creeper, další Creeper, a další Creeper, šup, ty jo, já jsem sniper. Takový, pojď, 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 hele, ještě pavouček, tak ty taky umřeš, tamhle je další Creeper, šup, hezky dozad, tak. Nevím, proč do tebe střílím lukem, když seš metr ode mě, ale to vůbec nevadí. Tak, pozbírám si levlíky. Já možná budu muset, hle, co ty tady, jdeš na návštěvu, jo? Já možná budu muset ještě, možná, teoreticky, nějaký ty diamanty přece, no, hele, mini zombík. Tak jo, stejně umřeš. E, já možná budu muset nějaký ty diamanty tam vytěžit tou dvojkou, protože, oh, ten šel na ránu. Protože potřebuju levely, abych měl na tu trojku, že jo, což sice nedává smysl, ale to jedno. Uh, hele, ale takhle jako, když už jsem šel do tohohle dílu s tím, že budu mít 30 levelů, tak sakra budu mít 30 levelů. A tak to prostě bude, takže já tam mám vlastně ještě krávy, že jo, ale já teď úplně nevím, kolik jich tam je, měch je možná jak půl pět. No, jako řeknu ti to tak, že 10 krav mi asi 30 levelů nedá, no, takže já bych tu ale stejně měl mít někde tu XP farmu, ne na zombíky, tuším. Ale ta je vlastně až někde tam, hm, tak nic. Tak to nemá smysl tohle to řešit, jo. Ale já mám tady na ty, na Cave Spidery, tady dole, tak já si tam zalezu, něco na XP a pak se ozvu. Hele, Hm. A Ironový krumpáč, no tak proč ne? No, hodí se. Se nevím k čemu, ale... Jo, taky možnost, jak si vydělat levely, no. Ale bohužel to nestačí. Ježíš Maria, Ježíš Maria, ty krásná taková invaze. Fuh, kolik jich tu bylo, ty se berou. Jo, aha, tady je celá jeskyně. No tak to pak jo, to jo. Už mám 29 a kousek levlu to creepera zabiju. Jo, já jsem to říkal. Teď asi nic nevidíte, že jo? Sice jako něco asi jo, ale ne úplně moc. Tak, tady bych teoreticky už mohl jenom dotěžit to uhlí a mohl bych mít třicítku, což znamená, že už se konečně, konečně dostanu k tomu, abych si voenchantoval ten diamantový krumpáč. A jestli mi to, no super, to jsem si vždycky přál, e, a jestli mi to nenabídne fortune, tak budu fakt naštvaný, protože to je hodně špatný. No uvidíme, no, bude to risk, ale on měl být ještě někde nějaký nějaký pavoukovec, ale typu, že ať koukám, jak koukám, tak asi není. Já jsem ještě tady těžil nějaký uhlí, nějaký železo, abych, abych prostě něco měl, že jo. zvlášť teda to uhlí, protože je dost potřeba na vypalování věcí. Ne, že bych teda zase tak akutně vypotřeboval něco vypalovat, ale, ale víte jak. prostě já mám rád, když mám hodně velký zásoby. Tak, tady je hub, jak když tady bydlí nějaký feťák, ale to není úplně tak důležitý. Jo, no, no teď právě jsem propadl kolema, super. Jo, ale moment, já bych neměl chodit takhle dolů, protože já se odsaď pak nevyhrabu. Tak, tady je ještě uhlí, paráda. No, tak to je ale jedno, ne, jedno. Jo, víš, co tady je, no tak už bych konečně mohl dodělat tu třicítku, ne? Co? Jak to vidíš? Abych řekl, že asi jo. Jo, jo, to půjde. To půjde. No dobře, no tak. Když tady nebude štěrk, tak to půjde. A už bych mohl jenom. Ah. Už bych mohl jenom vylíst někam ven a pozabíjet tam pár zombíků nebo oveček nebo cokoliv prostě, a už chci tu třicítku, už si tady fakt musím dát XP formu, to je hrozný. Já vím, že mám XP formu na zombíky, ale ta říkám, to je někde v Tramtary a tam já fakt jako nebudu, ne... jako nebudu líst, tady jsem ještě železko, kde jsem všechno tak nějak vyplejtoval na, na tu výpalovnu a nemám tak nějak nic. Uh, tady je spawner, který nepotřebuju a tady, je... já bych mohl zničit ten spawner. To je ale dobrý nápad, tak pojď zničím, paráda no, tak to mi dalo, jinak zničil jsem ho, protože tenhle ten zrovna nepotřebuju, že jo. tamhle já mám dva, teda doufám, že tenhle ten zrovna nepotřebuju, že to byl von, jestli ne, tak, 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 to fakt nedám už dneska. Uh, jo dobrý, tady ty dva jsou vlastně ty moje dvojitý, vidíte, tenhle aktivní i tenhle aktivní, což je super, takže já si taky musím dělat tady někdy dvojitou XP farmu, ale přemýšlím o tom, že bych možná udělal nejdřív tu v endu. I když, jožiš Mario, jsem se tě lekám docela. 30! Yes! Paráda, teď kudy? Um, jinak, abych zase nezapomněl, co jsem říkal, což už se stejně stalo, ale zku... nějak jsem si vzpomenul, uh, že já bych se vlastně ochudil farmu v endu, jenomže, než jsem to dořek, nebo takhle, až po tom, co jsem to dořek, tak mi došlo, že vlastně. Farma v Endu vyžaduje příšerný kvanta ironu, a ty já nemám, což znamená, že si nejdřív musím udělat ironovou farmu a na to potřebu villagery. Ježíš Maria, vás tady zase, ale já už mám třicítku, už na vás kašlu. A jo, zoši, už mě nezajímáte, já si tady skočím. Já tu mám vlastně enchant, že jo, no tak to je dobře, že je tady, ale nemám tu lapis. Jej, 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 to je skvělý, no, to je, to je prostě výborný, no. Já se jenom poj a jo, a nemám tu ani diamantový krumpáč, a co mi nabídneš, efficiency 4, jo. No uvidíme, no, tak bude to risk, jestli mi to, jo, jo on ten portál je vyplay, jo, Fu, ani nevím. Tak já ho zapnu. Rychle dojdu domů a vrátím se sem s diamantovým krumpáčem a pak se ozvu. Vesničánek tu je, což je super, ale já se o to musím nejdřív ještě takhle zavřít. Jo, krásně se mi to povedlo, výborně. Tak jsem si to vždycky přál. No, když to sice asi ne, a to je jedno. Tak pojď, no dobře, dám ti tam trošku světla, ať se tam úplně jako ne to. Dobrý, doufám, že mi tě tady nezničí nějaký gástík. Tak a já odsaď rychle jdu a doufám, že se mi nedespawneš. Jestli se mi despawneš, tak to bude hodně zlý. Ale já tuším, že v nedru by se... Tak já, hele, jistota je jistota, jo? já se tam radši podívám, znám se. Takže ať nemám zase do příštího dílu zbytečný nějaký naděje, že tady, tady... Jo, je tu paráda. Super, takže já můžu jít v klidu domů a on, se mi, tady, on mi tady zůstane. A nikam neuteče. Žíš Maria, to je pomník, tohle to zase, pane bože. A ještě by to pak jsem chtělo teda natáhnout dalšího. a, a tak, no. No nic, já se ozvu až tam v té enchantivně. Tak já jsem tu. E, ještě jsem koukal, že mám docela poničený meč, takže já se... <sík> Nemám lapis. Uuu. Tak lapis, tři by měly bylo tě stačit. a zase zpátky. Tak jo, jsem to po druhý, jestli jsem něco zapomněl, tak už končím díl, protože mě to fakt nebaví furt pendlovat sem a tam. Bože, zabil bych svých paměť. Tak, koukal jsem, že mám ještě poničený meč, takže já se pak rovnou opravím, ale nejdřív teda tady enchantu ten krumpáč. Efficiency 4, takže, teď jsou dvě možnosti, buď budu já že mám Fortune 3, anebo rozmlátím monitor tím, že nemám Fortune 3. Do kdele! Monitor nerozmlátím, Monitor nerozmlátím, na to se ho až moc vážím, ale... Eee, proč? Tohle to mě tak štve, takže já si aspoň opravím tenhle ten. Opravím si meč. A doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký komentář, já se s vámi loučím a čau u nějakého dalšího videa.